Tohle je příběh o jedinečném hráči Clash Royale, který měl ve svém životě jediný sen. Získat legendu z Dravčestky. Minulý měsíc mu ale štěstí nepřál. A tak se tento měsíc snažil ještě mnohem více. Hrál a pušoval, kdy mohl. A málem dosáhl 5000 trofejů. Dnes ale nadešel den, kdy se odhalí král. Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska máme v plánu opravdu hodně věcí. Za první musíme se podívat na replay Dravčestky z minulého měsíce, protože jsem vám ho stále neukázal a padly mi docela úžasné karty. Potom tu máme replay openingu Legendary King's Chest od kámoše, který se s náma o to rozhodl podělit, protože ji dostal v questech a je to úžasná česka, takže ji prostě nemůžeme vynechat, i když jsem ji neotvíral já. A nakonec si otevřeme Dravčestku z tohohle měsíce. Byl jsem jako vždycky v Masteru jedničce, jeden battle a byl bych na 5000, což je škoda, že jsem minul, ale nevadí. Stejně to tu Dravčestku neovlivní. Máme 83% šanci na legendu, takže jsem zvědavej, co nám padne. Jo, a málem bych zapomněl, dáme si dneska k tomu takovou malou challenge. 5 karet, který si vyberu z té Dravčestky, si dám do deku, pak si k tomu přidám 3 vlastní a zahrajeme si s tím, nebo sestavíme si z toho deck a zahrajeme si s tím Triple Elixir Challenge, která právě teďka běží. Takže já jsem moc zvědavý, jak to dneska dopadne, máme toho opravdu hodně, co musíme udělat, než se vrhneme do hry a jdeme teda na to. Takže jako první si otevřeme tu moji Dravčestku z minulého měsíce, byl jsem stejně jako tuhle sezónu v Masteru jedničce a omlouvám se předem za menší lagy, je to kvůli tomu, že jsem to natáčel na mobilu. A ten program prostě zlobí. Do zakecávání, jdem si to pustit. Já si sám moc nepamatuju, co mi padlo, ale vím, že mi padly epické karty. A to doslova. Takže první, dostal jsem 4800 goldu. Potom jsem měl jít mezi Knightem a Fire Spiritama. Vzal jsem si asi Knighta, předpokládám. Ano, vzal jsem si Knighta. Podíváme se, co tu máme dál. Canon Card nebo Xbow, předpokládám, že jsem vzal Canon Card. Nebo Xbox, protože jsem ho měl míň? Ne. Tak jsem nakonec vzal Canon Card. Vůbec se nepamatuju. Tady jsem asi vzal Heal Spell, pokud si dobře vzpomínám, protože ho mám míň. Uvidíme. Buď mušketýrky, nebo Heal Spell, tak co jsem si vzal? Heal Spell, předpokládal jsem to. A potom jsem měl na výběr mezi mušketýrkou a Fireballem a vy už to vidíte, nepadla mi žádná legenda, ale to, co padlo místo ní, to dostatečně vynahradilo. Tady jsem si vzal Fireball a potom, koukejte na to, padlo mi 21 skarem, který sbírám na osmičku, což je úžasný a díky tomu je budu mít na osmičku mnohem dřív a v podstatě mi to ušetřilo 5 týdnů, pokud dobře počítám, requestování v neděli, což bylo teda úžasný a byl jsem za to moc rád. Teď se teda podíváme na ten opening Legendary King's Chest. Tak jo, máme to tu, Legendary King's Chest má na rozdíl od Dravčestky 8 karet dokonce, takže kámo, že dostal 4200 goldu. Jenom 9 barbarianů, což je docela smutný. Potom si vzal 7 minipack, pak měl výběr mezi Knightem a Kanonem, vzal si Knighta, rychle to docela vybírá, tady si vzal Mortar místo Royal Gianta, Flying Machine vs Heal Spell, vzal si zase Heal Spell a je tu výběr mezi Hunterem a Executionerem, vzal si Executionera, vybíral to fakt docela rychle a teď tu měl 2 legendy, víte, že tam je 100% šance a vzal si princesku, protože jí má blíž levelu 3. Tak to bylo docela rychlý, vybíral to ten kámoš opravdu rychle, zjevně si nerozhoduje tak dlouho jako já. Ale já se opravdu dlouho rozhodovat dneska budu, protože chci, aby z té Dravčestky mi padly nějaký dobrý karty, abych z nich mohl sestavit ten pořádný deck a aspoň dát tak 3 viny v té Triple Elixir Challenge. Tak jo, já zapnu Clash Royale a podíváme se na to. Tak jo, už to tu máme, jak jsem jednou říkám, byl jsem jednu bitvu, jednu jedinou bitvu od 5000, ale bohužel jsem to pokazil. Klesnul jsem a jo,
Každopádně nevadí, na draftčase by to stejně nic nezměnilo a jdem si ji teda otevřít. Tak a co tu máme? 5000 goldů, což je opravdu dost. Teď tu máme výběr mezi Ice Spiritem, Goblinama. Stejně je to jako půl requestu, ale měl bych přemýšlet, co si vezmu do toho deku. Takže myslím si, že Goblini jsou o něco lepší. A malý zapomněl, musím se zapisovat, takže dejte mi chvíli, musím zapsat, takže Goblini. Tak jo, co tu máme dál? Jenom další 4 karty, jo, vlastně to tak má být. Takže teď tu máme hordu nebo miniony. Myslím si, že to je úplně jedno, ani jedno nehraju. Miniony mám blíž level 13, takže si vezmem, i když možná do toho triple elixíru by byly lepší. By byla lepší ta horda, co myslíte? Tak vezmu si tu hordu, musíme přemýšlet trošku jinak, takže zapíšu si horda. OK, co tu máme dál? Nějaký ty rérky, Fireball nebo Battle Ram. No, vzhledem tomu, že budeme potřebovat nějaký spell do toho deku, tak si možná vezmu ten Fireball. Tak jo, beru si Fireball. A teď když padnou epiky, tak máme jistou legendu. Uvidíme, jak jsme na tom. A žádná legenda znova, 83% šance, co to sakra je? No, každopádně, do toho triple elixir challenge se určitě budou hodit ty muškety, elixir collector rozhodně ne. Takže, berem 3 muškety a je to trošku smutný, že jsem se tak moc snažil a z Master jedničky už po druhý za sebou jsem dostal úplný prd, nebo co se legend týče. 3 muškety. Tak a uvidíme, co bude naší poslední kartou. Dvě tu zase s karma, vůbec bych se nezlobil, ale pochybuju, že by Supercell byl tak hodnej. Uděláme si, co máme. Máme tu Vičku nebo Mirror. A je. No, přemýšlel jsem, že bych Vičku někdy hrál. Mirror je stejně úplně na prd, takže vezmu si tu Vičku. A to teda byla moje draftčiska z Masteru. Dost zklamání, popravdě. Zapíšu si Vička a odkliknem to. Mám tady ještě další česky na otvírání, takže otevřem si i je předtím, než začneme hrát tu Triple Elixir Challenge. A jo, tohle bylo teda, co jsem si vybral, co vypadlo. Docela bída. No, co se dá dělat? Nejdříve jsem nejvíc zvědavej na to, co mi padne po této Giant Chestce, takže otevřem si nejdřív jí. Tu máme Fireball, Rage, Skeleton Barrel, OK, a poslední kartou bude Mušketýrka. No, proč ne, asi. A padla mi gold čestka. No, to se dalo docela čekat. Když splníme tady ty questy, tak uvidím, co budu mít po ní. Ale to asi dneska nestihnu. Tak já si trošku smluvím zvuky, proč mi tady štvou. Ještě trošku, tak. No, nejde 4 karty, to jsme splnili, ale i tak to nebude stačit na splnění tady ty gold čestky, takže to necháme bejt. Otevřem si crown čestku, uvidím, co padne z ní. Dark Goblini, Flying Machine, Royal Giant, jako bych jich neměl dost, a jeden balón. Tak co tu máme v gold čestce? Gold, Fire Spiriti, zase Dark Goblin, Knight a Executioner, tak aspoň něco, co sbírám. Jedna karta se vždycky hodí. A potom tu máme ještě Clan Česku, takže si otevřem jí. A snad nám padne aspoň legenda z toho? Asi ne, hele. Nevypadá to tak. Teď museli padnout epiky. Bohužel, aspoň padly zapíst, ty bych taky rád dal aspoň na tournament standard level, ale nechtějí mi je vůbec dávat. A epic je Hunter, no proč ne, je to docela dobrý epic. Tak jo, teď tady mám nějaký deck, který samozřejmě nebudem používat, ale představíme se ho podle toho, co mi padlo za ty karty. Takže já si teďka sobě tady vezmu ten papír a padly mi Goblini, takže si máme místo Golema, i když ho možná zase budem hrát, uvidím. Potom jsem si vzal Hordu. OK, potom tu máme Fireball jako třetí kartu, 3 muškety, ty se budou do Triple Elixir Challenge určitě hodit, a já jsem omlem vyměnil za ten Fireball, nevadí. A teď tu máme Witch a ty poslední 3 karty můžu vyměnit. Tak jo, co si vezmem? No, nech mě to promyslet a já až to vymyslím, tak to tady střihnu. Tak jo, tohle je teda ten deck, co jsem sestavil, dal jsem tam Golema, Zap a Peku, čím jsem ten deck docela zdražil, ale tak konec konců, je to Triple Elixir Challenge, takže deck za 5,3, děleno třema je jako deck za, zase moje počty, 1,8, nějak tak, hele, zase mě nehejtíte za tu matiku v komentářích jako minule. Tak jo, konec okecávání, otevřeli jsme všechny čestky, podívali jsme se na replaye a jdem si zahrát to challenge a uvidíme, jak se mi v ní bude dařit. Máme první pokus zadarmo, je to jenom naše zvinu, tak snad to bude
lehčí a oponenti mě nebudou tentokrát tolik drtit. Tak jo, začínáme pekou, teda začínáme golemem vzadu. A oponent má taky golema, naštěstí pro něj máme tady i peku, takže ta by ho měla docela rozdrtit. Dáme sem i vičku, ta by si měla poradit s jeho vičkou, a zatím to vypadá docela dobře. Dáme tady tři muškety, aby si poradili s hordou. Teď si vyplejtvá farbol, což by mohla být jeho osudová chyba. Dáme sem i hordu proti tý nightwitchce. Poison sice zabije vlevo ty moje tři muškety, ale i tak s ní má docela velký damage. A navíc teďka máme tady obrovský push na pravý straně. A přitom jeho taverka vlevo možná půjde dolů. Uvidíme. Dáme sem opět vičku. Fireball, je toho tady opravdu hodně. Dobrý, ten zap dokonce zabil. Strefil i tu nightwitchku. A teď si musí dát pozor na toho Inferno draka. Dáme sem hordu proti němu. Možná by mohla i dodělat tu levou taverku. A zatím to vypadá rozhodně pěkně. Já tady plejtám elixír, což není zrovna chytrý, ale jsme ve velký výhodě, takže pohoda. Máme zap, když tak proti tomu Inferno drakovi. Potřebujeme na tohle fireball. Pěkný, měl by to zabít všechno snad. Nightwitchka jediná přežila, ale když tady dáme zap, tak by to mělo zabít a myslím si, že tohle bude konec první hry. Není tady nic moc, co by náš oponent už mohl udělat. Dáme hordu na druhou stranu, myslím si, že to je jeho jediný Wizard je jeho jediný counter na tu naši hordu, nebo taky ne. A možná, že oponent se to ještě pokusí prodloužit, ale nemyslím si, že by měl moc velkou šanci. Dáme sem ty tři muškety a když před ně hodíme golema, tak by to snad už mohlo jít na ty tři. Dobrý, tak budeme muset dát asi první peku na toho Wizarda. Dáme sem hordu. A tohle je docela zajímavý. Co z tohohle vznikne, mě moc zajímá, ale vypadá to, že už nic moc, protože náš oponent fakt je blízko těm třem, ale nechce se vzdát. Dáme sem tři muškety, to už by to snad mohli dodělat, uvidíme. Pěkný. Tak jo, první hra, první člověk na tři, moc se mi to líbilo. A sotva s tím komentovat, protože je to opravdu těžký. Zároveň komentovat a zároveň hrát jako Elixir Challenge. Opravdu rychlý jsem chtěl říct. Já se moc omlouvám, na chvíli mi vypadla kamera, ale už jsem zpátky a vrhneme se do druhé bitvy. Nevadí, jdem do třetí bitvy, snad teďka to vyjde líp a bude mít štěstí na oponenta. Začneme třeba mušketama vzadu, splitneme je, uvidíme, co bude náš oponent, má Execution Rat, takže pravděpodobně i Tornado, což je docela velký counter na naši hordu a skoro na všechno, co máme. Tady možná hodně fireball na oboje, nevím, jestli to vyplatí nebo jo. Nebo ne. Už tady zase plácám 5:59, protože se potřebuju soustředit na komentování a zároveň na hru. A je to šílený tady v té challenge, ale on mysnul raketu na naše muškety. Uvidíme, jestli bude dost elixíru na to tornádo. Ale tenhle ten push vypadá zatím hodně slibně. Jedna chyba ho možná stála celou hru. A máme tam momentálně 5 mušket. A tohle je šílený. Teďka sice hodil hodně dobrý fireball na všech 5 zároveň. Má tam i Mega Knighta. Uvidíme, jestli ho budeme moc jestli budeme moc odvíst jeho pozornost pekou, to se povedlo. Dáme si mi hordu. A uvidíme, co tam on dá. Hodíme si fireball na executioner, to se moc nevyplatí. Ale i tak, zkusil jsem to, třeba to pomůže. Dáme sem tři muškety, uvidíme, jestli dokážem tohle týpka dodělat včas. Hoku moc nepomůže, tři muškety se špetkou života střílejí do hlavní věže, ale stejně to nestihli dodělat. Ale bude to hodně těsný. Rychlé peka na odvedení pozornosti Mega Knighta. Má tam teďka dvě peky, malou i velkou. A ta malá mu hodně pomohla. Ale i tak, tohle vypadá docela dobře, měli bychom to už s přehledem vyhrát. Ale on se neustále brání, takže mi nedá jinou možnost, než ho asi ufireballovat, nebo já nevím, ugolemovat, cokoliv. Golem je každopádně na věži. Dáme si teďka tři muškety. Když ten golem bouchne, tak by měl obrat dostatek života na fireball. Dostatek damage. Dostatek života, ok. Dáme sem fireball na hlavní a tohle bude konec. Super. Tak jo, další týpek šel na tři, minule jsme šli na tři málem my, ale tentokrát se to povedlo, pěkná hra. A vyhráli jsme, uvidíme co to bude.
500 goldů, no tak to je úžasná výhra teda. Snad ta další výhra bude něco lepšího. Tak máme tu další hru proti Valaskialfovi. Zajímavý jméno. A začneme opět s třeba mušketama vzadu. A náš oponent vůbec nic nedělá. Hraje Elixir Collector. Jakože, cože? Zapnu to Fireballnu a nemělo by mu to dát žádný elixir v tom případě. Hraje dvojkovýho Executionera. Tak tohle je jiný týpek teda. Uvidíme, jestli vůbec ten týpek bude mít šanci proti nám, protože jako týpek, co hraje Spear Gobliny, Executionera na dvojku a ještě Elixir Collector tady v té challenge, tak musí být hodně zvláštní. Zkusíme sem dát golema, třeba ještě předběhne ty muškety. Tak možná jednu předběh. Nevadí. Já jsem zap. I když asi nebyl tolik potřeba. A tohle to vypadá opravdu hodně dobře. Golem nám neudělá vůbec nic, proč jeho horda zabije. Sice on zabije asi tu naší hordu, ale my tam máme peku, vičku. Máme tam hodně věcí. Golem teďka boukne, zabije navíc tu skarmu. A i taverku. Já jsem dalšího golema. Golemajti jsou ještě naživu, jdou do hlavní a asi půjdu, nebo pokusím se dát z tohohle týpka opět na tři. Dám tam tři muškety, zapsy, nechám na tu skarmu, kterou má, super, dáme tam hordu a tohle to vypadá jako další jednoduchá výhra. Pro nás hodím fireball na hlavní, uvidíme, jestli vůbec stihne něco udělat. Pěkný, krásná hra, ani se nedot našich taverek. Takže, well played, good game. Tohle byl fakt zvláštní týpek, s vámi se podíváme, kolik měl trofej. Typuju tak 2500. Uvidíme. Hrál fakt šílenost. 2700, skoro jsem to uhod. Tak jo, jdeme do čtvrtý bitvy. A naší výhra je 10 rare krev. Tak snad nám padne aspoň Mega Minion, který ho sbírám. To je tak asi jediné, co si přeju. A teďka asi začne mušketama tradičně, vždycky mi padnou do tý starting hand, tak proč s nima nezačít. Hodím před ně golema na nějakou stranu a náš oponent zase nic nedělá. Strašně plejtvá elixir, zvlášť tady v té triple elixir, chtěl jsem říct double, ale je to dokonce triple. Musíme tady to zapnout, muškety z druhé strany to inferno snad zničej. A i kdyby ne, tak golem trošku přežije, Mega Knight to zabije docela rychle. A dáme sem další muškety, uvidíme, jestli má nějakou nějaký spell s velkým damagem, třeba jako fireball nebo tak. A hází hoka na druhou stranu. To ti vůbec nepomůže, kámo. A vidíte ten push, tohle je fakt... Nečekal jsem, že tenhle ten deck bude tolik fungovat, ale zjevně je dost OP. Když jsem si ty tři karty vybral správně, funguje to skvěle. A další jednoduchá výhra. To bylo úžasný. Máme 10 rare karet, snad to bude něco užitečného. Zároveň Crown Chestku, tak se nejdřív podíváme, co padne z ní. 600 goldů, 2 gemy, OK, raketa. Mega Minion aspoň tady, super, co víc si přát a Goblin Barrel, proč ne, hodí si na donaty. Teďka těch 10 karet, 10 rare karet, Goblin Hatka, tu nehraju a nikdy jsem nehrál, takže to je úplně k ničemu. A hlavní výhra jsou dva epiky. Tak jsem zvědavý, co to bude za epiky, pokud to teda vyhrajem. Tentokrát nemáme tři muškety v naší starting hand, takže začneme asi vičkou. A on začíná elitama a poisonem, no to není zrovna chytrý od něho. A ragem zároveň. Tak to už vůbec nebylo chytrý, protože teďka nemá poison na naše tři muškety. A zase ten push bude pro něj hodně drtivej. Teďka máme fireball na jeho nightwitchku a zároveň pec, což je taky superový. Ale už z těch obločit ten poison, nebo ho mirrornu, já nevím. Ale dokonce mu to i vyšlo, což jsem teda nečekal. A teďka mi tu bude mít nějaký problém. Teď tu bude mít velký problém, nedal jsem si pozor na ty elity. Pekka to snad stihne. Jednoho elita jsem nestihl, ale bude to mít velký push. Došáhnou tři muškety na tu pec, myslím si, že jo. Takže sem hodíme. Super, zničej ty fire spirity. A týpek hraje taky golema. OK, tak jsem zvědavej, co bude mít proti našemu deku. Z něco s velkým damagem by potřeboval. Jediný, co mu pomáhá, je ten poison a popravdě mu to pomáhá docela dost. On má vlastně ty elity, takže na ty si musíme dát pozor, ale neměl by být problém, máme tady dvě peky momentálně a jeden a půl golema.
Tak jo, dáme sem hordu. A tohle bude hodně zajímavý. Zkusím fireball na ty elity. Na to, že týpek hraje takhle zvláštní deck, tak docela se mu s tím daří. Čekal jsem opravdu, že to bude nějaký další noob, ale umí to hrát zjevně a brání, jak se dá, a on dokonce vyhrává. Jak je to možný? Nechápu, jak nás ten týpek dostal tolik damage na naší taverku. Vůbec nechápu nic momentálně. Hodíme sem tři muškety a pokud ho nedoděláme teď, tak si myslím, že nikdy. Takže připravíme si fireball. Hodím ho na ty elity. Zabije to dřív, díky tomu. Aha, tak jsem to úplně myslel, ale teďka vypadá to, že náš oponent bude mít velký problém. Bude s tím naším pushem. Pojizne naší taverku, což mu bude úplně k ničemu. A vypadá to, že tohle bude další výhra. Ne zas tak jednoduchá, ale přeci jenom jsme ho dokázali porazit. Super. A nedal nám ani jednu taverku. Good game, well played. Super hra. Ta začátek se mi líbí. Zároveň je tady ten deck, který jsem sestavil. Napůl sestavil, protože napůl byl náhodný samozřejmě. A jdem se podívat na tu hlavní výhru. Co nápadne za ty dva epiky? Snad tohle to vyhrajem. Nemělo by to být tak těžký, když jsem teďka v podstatě s přehledem vyhrál 5 bitev v řadě. Dáme zhodu 3 muškety. To už je taková tradice tady v té challenge. A dáme asi předně golema. A uvidíme, co bude mít ten týpek. Wizard by neměl došáhnout. Super, to vypadá dobře. Wizard vůbec nedošáhnul na ty naše 3 muškety, takže pořád jsou naživu. Dáme sem asi hordu, aby něco udělala a zároveň zastavila tu minipeku. Golemajti budou tankovat docela dlouho, ale on má fireball. A teďka ho tady překvapíme 3 mušketama na téhle straně. Vypadá to, že hraje klasický lockbait. Hodíme fireball proti tady té mušketě, uvidíme, jestli něco přihodí. Přihodil Wizarda, ale 3 muškety se logly na jeho taverku. Super. První jeho taverka je dole. Já se nestíhám házet karty vůbec. My si dáme gobliny, peku. Jeho hog dal sice jeden hit, ale to není zas takový problém. Tady dáme zap proti tomuhle. A jsme si dát pozor, aby nám tady ten push něco neudělal. Dobrý, Wizard je... Wizard byl loglej naštěstí na toho peku, takže to bylo v pohodě, nebo na tu peku. Abyste mě nehejtili, vím, že to je ženská. A teď sem dáme asi gobliny. Ale to vypadá fakt hodně dobře. Fireball na Wizarda. Ale nechce se ten týpek zdát. Teď jsme mu dali docela velký damage, ale nesmíme polevit v obraně. Dáme sem 3 muškety proti Hogovi. Sice jenom 2 se na něho lognou, ale to je v pohodě. Aspoň nám tu třetí nestrefil tím fireballem. Teď sem dáme zap na tuhle, aby nám nezabil tu naši mušketu. Dáme gobliny na Wizarda. A uvidíme, co budeme proti tomu moc dělat. Možná bych tam mohl hodit fireball. Nevím, ještě dáme sem hordu. A možná jsem teďka moc agresivní. Hodím fireball na tuhle mušketu. Zároveň i asi zap. Dobrý. A jeho druhá taverka by mohla jít dolů. Goblin barrel mu moc nepomůže. Dáme sem vičku. A hordu proti tomuhle. Má sice fireball, tohle by mohlo být docela problémový. A vypadá to, že naše levá taverka půjde dolů. A... ale my tady máme docela velký push. Ta minipeka nesmí zabít tu vičku, což stejně asi udělá. A on se nás pokouší dát na 3. To nemyslím, je zrovna chytrý. Ale ubral nám docela dost, takže proč asi ne. Dáme sem 3 muškety, uvidíme, jestli je stihne skántrovat nebo ne. Dávají teďka docela velký damage na tu hlavní taverku. Hodíme fireball na Wizarda. A já si myslím, že teďka už se prostě jenom stáhnu do obrany. Dám sem peku, přesto by nemělo nic projít, gobliny, a tohle bude další docela těsná hra. Málem jsme ho dali opět na 3. Well played, good game. Pěkná hra, pěkná challenge, máme poslední výhru. 2 epické karty, tak jsem zvědavý, co nám z nich padne. A teďka se to docela buglo, ale ok, vezmeme si je. Co tu máme? Bowlery, proč ne, když jich nazbírám ještě 5. Tak budou i hratelný v ranku. To bude super. Ice Spirit, Tombstone a 1 peka z Česky, takže proč ne. Tak jo, to byla super challenge, super otvírečka, super draft čestky a já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, určitě hoďte like, můžete taky odběr, napište mi do komentářů, jestli jste tady tu challenge vyhráli, popřípadě co jste hráli a nebo taky co vám padlo z draft čestek.
Pokud jste teda DraftChestku měli, protože chápu, každý není na 4000 a nehraje hru od začátku jako já. Tak jo, tohle bude opravdu konec a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.